Vítejte u dnešního videa. Jak jste na tom s vaší krátkodobou pamětí? Projdete dnešním testem na jedničku? No tak jsem na vás zvědavý. Za okamžik se vám ukáže několik fotografií a vy si z nich musíte co nejvíce zapamatovat. Poté se vás budu ptát na otázky související právě s tím, co jste si měli zapamatovat. Všechno byste měli stíhat v daném časovém limitu. Zastavování videa tedy není dovoleno. Jste připraveni? Tak jdeme do toho. Na jedné z fotografií byly rackové. Kolik jich tam bylo dohromady? Správnou odpovědí bylo 4. Na kterou stranu z našeho pohledu měl otočenou hlavu kohout? Napravo nebo nalevo? Správně je nalevo. Jakou květinu jsem vám na začátku ukazoval? Byla to slunečnice. Pamatujete si na fotku dvou paprik? Jakou měli barvu? Jedna paprika byla červená a druhá žlutá. Na kterém objektu bylo napsané datum? Správnou odpovědí byly boty. Co dělala kočka na fotografii? Kočka si lízala packu. Měli jste to správně? Jaký hudební nástroj byl na jedné z fotografií? Byla to kytara. Na jedné fotografii byl talíř s jídlem. Jakou barvu ten talíř měl? Talíř byl bílý. Byla tato fotka mezi ostatními na začátku videa? Správnou odpovědí je, že nebyla. Kolik fotografií jsem vám na začátku celkem ukázal? Víte to? Nebo budete střílet od boku? Správnou odpovědí je 10 fotografií. A tím jsme se dostali na konec testu. Kolik správných odpovědí jste si napočítali? Nebo si to už ani nepamatujete? Pokud jste správně odpověděli na 5 a více mých otázek, tak je vaše krátkodobá paměť lepší než většiny ostatních účastníků testu. V takovém případě vám gratuluji. Pokud jste ale měli méně jak 5 správných odpovědí, na své krátkodobé paměti musíte ještě trochu zapracovat. Nebo zkuste ještě jednou test zopakovat. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.